Dobrý den, máme tady tržní expertní výhled s Lukášem Novotným. Ahoj Lukáši. Ahoj. Tak, co vás dneska čeká? 4 týdny po sobě rosteme a budeme teda s Lukášem hledat odpověď, jestli nepřijde korekce, na kterou možná někdo čeká a jak bude hluboká. Co dál? Výsledková sezóna? Přesně tak, začala výsledková sezóna, takže o tom se budeme hodně bavit. A určitě minulý týden se stalo zase spousta zajímavých věcí, takže určitě toho bude hodně. A zároveň teda doufám, že konečně bude prostor na dotazy diváků. Určitě. My jsme to minule nestihli. Něco s dolarem, čínské akcie, podíváme se na to trošku také do burzovního almanachu, co říká o tomto období. Bude toho zase strašně moc, možná víc než hodinu, znáte Lukáše. Tento graf asi nikoho nepřekvapí, zase rekord. Takže jako vždy začneme indexem S&P. Čekal nás, nebo minulý týden byl další týden v zelených číslech. Já tuším, že ten index S&P přidal nějakých 1,4%, něco takového podíváme se, 1,37%. Byl to 4. týden v řadě, který byl v zelených číslech, což není úplně jako standardem to S&Pčka. Já už jsem se tady připravil i graf, jsem měl čas na to. To jí připravit, tak se na něj rovnou můžeme podívat. Na tom grafu vidíme vlastně výkonnost toho S&P za poslední rok, s tím, že jeden sloupec je vlastně výkonnost procentuální toho S&Pčka za týden. No, takže každý týden udělá nějakou svíci tady. Tady vidíme, že tady opravdu máme čtvrtou v řadě vlastně seanci týdenní, která byla zakončená v zelených číslech, což už opravdu není tak často. Já jsem se koukal, že za ten rok vlastně tady ta situace byla jenom jednou. Když se to udělalo 5x v řadě. Jo? A tam to bylo dokonce 5x v řadě. Jo? Ale jinak je vidět, že většinou to bývá, že třeba bývá jako dva pozitivní týdny a potom jeden negativní. Jo, zase dva pozitivní, negativní, přesně tak. Takže ten index nějakým způsobem pořád jako osciluje kolem té trajektorie, což ta teď je vidět, že pořád jedeme pomalu nahoru. Ono, když se na to podíváme, já jsem si připravil další graf. Zajímavý u toho S&Pčka je, že víc a víc teď už jako je slyšet víc a víc hlasů vlastně, že už ten index S&P se trošku jako utrhl z řetězu a že se trošku začíná jako odpoutávat od té trajektorie, kterou jsme tady viděli za ten poslední rok. Když se podíváme vlastně, jak ten index S&P rostl za ten poslední rok, tak vidíme poměrně jako stabilní růstovou linku. Jo. Ono samozřejmě, tohle je nějaká lineární regrese, ono samozřejmě, kdybych si udělal třeba jako za ten poslední třeba čtvrt rok, tak ona by šla trošku víc nahoru. Jo. Ono se to samozřejmě pořád upravuje podle toho, kde ten index jde, ale když se podíváme třeba od 3. kvartálu minulého roku, tak je vidět, že tu trajektorii jako zachovává velmi, velmi dobře. S tím, že tady máme nějakou teda tu lineární regresi, tohle to je jedna směrovatná odchylka, tohle je dvojnásobek směrovatné odchylky, je vidět, že ten index S&P jako osciloval většinou mezi tím nějakou tou trendovou linkou a tím a tou směrovatnou odchylkou. Když se podíváme, tak vždycky jste od té směrovatné odchylky vlastně odrazil. Tady poprvé za velmi dlouhou dobu překonal. No. Co jsme teda viděli, že v minulosti? Což už jsme viděli někdy před rokem. Tady bylo vidět většinou, kdybychom jako to chtěli brát, teda, že to, co se stalo v minulosti, tak se může stát i teď. Tak bylo vidět, že když už se to teda neodrazilo, tak to většinou překonalo dokonce ten dvojnásobek té směrodatní odchylky. Jo. Ale záleží. Dále ty hlasy taky říkají, že je to přepálený kvůli tomu, nebo přehrátý vlastně ten trh kvůli tomu, že když se podíváme, takový ten nejvíc citovaný index vlastně přehrátosti toho trhu, což je to RSI, že jo, Relative Strength Index, tak ten většinou ten 14-denní značí vlastně, když je to nad 70, že ten trh je překoupený. Tady, když se podíváme, tak zase hodnota 74, jo. Tady jsem vyznačil vlastně tu 70. Když se podíváme zase za ten minulý půl rok, tak většinou se to od té 70 vlastně odrazilo, nebo se to objevilo někde poblíž a pak byla nějaká korekce směrem dolů. Tady je přesně tak, tady je vidět, že to překonalo a zase vidíme, že vlastně s tím, když to šlo vlastně na ten dvojnásobek té směrodatní odchylky, tak je vidět, že ruku v ruce to s tím šlo to RSI na těch 70.
Jo. Na druhou stranu, když se podíváme, tak jako třeba v minulosti bylo vidět, že přesně tady došlo k nějaký malý korekci třeba, ale ten index čel ještě pokračoval, jo? Takže nemusí to být nutně známka toho. A když se podíváme, tak taky, jo. Dostalo se na těch 80, ale stále to pokračovalo. Takže to jsou jako argumenty těch, co říkají, že vlastně ten trh je přepálený. Já bych to teď v té současné chvíli viděl tak, že jako ono zase, že jo, máme ten pořád, ta ekonomika se jako obnovuje z toho covidu, což jsou všechno jako, což je hodně podpůrný pro ty trhy. A takže jako pokud má být někdo opravdu jako dlouhodobý investor, tak bych to v současné chvíli asi neřešil. Možná se dočkáme nějaký menší korekce, ale rozhodně bych nečekal, že teď to prostě zahučí někam tady dolů. Jo. Tak možná se dočkáme nějaký menší korekce. Pokud samozřejmě někdo spekuluje nějak na kratší dobu, tak samozřejmě potom je na jeho zvážení, jestli se mu do tady těch levelů, jako samozřejmě do toho S&Pčka chce, když ty jako metriky tady ty toho trhu ukazují, že přece jenom ten je to trošku přepálený. My jsme totiž minulý týden neměli jenom vlastně rekord na akcích, ale měli jsme rekord na likviditě, která vstupuje na trhy. To bylo 97 bilionů dolarů jako likvidita, kterou je ten trh nakonec tažen nahoru. Tohle je v konstelaci tady se světovým akciovým indexem. Takže ono, jako když tam máš ty peníze, tak se v úzovkách nesmíme divit, že akcie jsou tam, kde jsou. A nevypadá to, že by ta likvidita z trhu nějak mizela, ne? Nebo jako tak. Nejsou indikace. A nejsou indikace a zároveň je to dobrý, když člověk vidí tady ten růst, tak je taky dobrý se koukat samozřejmě, na jakých objemech to třeba je. A jestli opravdu to není jenom tak, že tam byla jenom třeba slabá ta nabídka vlastně těch akcí a někdo to vytáhnul nahoru, nebo jestli tam zobchodovalo velké množství. A tady vidíme, že jako do těch finančních trhů pořád prostě plyne obrovské množství peněz, a což jako poukazuje na nějakou v uvozovkách, dejme tomu, kvalitu toho, že to šlo nahoru. Jo, že to nebylo nějaký malým objemu, ale že tam opravdu reálně šlo docela dost peněz. Ještě, když jedeme trošku ten big picture, než ty se dostaneš tomu rozboru, co bylo minulý týden, máš tam zajímavé příběhy, tak ještě bych tě poprosil o jeden graf, proč jsme se dostali tak nahoru. My jsme na to tady ukazujeme, a to je finanční páka, takový ten prostřední, tohle ten zelený, takhle. Jo. A my jsme to věc, kterou tady řešíme, protože teď bylo několik kaust, minule si vysvětloval, jak se někdo může spálit. Ale tak jako někdo se spálí, ale ta finanční páka, jako bez tý, bychom nebyli takhle vysoko. Jo? A to je prostě zase jako takový zvýšený prst, jako jak to může dopadnout, ale vidíš to, že jde to ruku v ruce s zapákovanými penězi vlastně úplně nejvíc od z toho března 2020. Takže, ale co se stane, je to prostě, tam to může někoho pak zabolet. Už jednoho to zabolelo, ale zapákovaný je retail, že jo, prostě natvrdo. Takže tohle to jako pozor, ale neznamená to, že to spadne, že jo. Ono to jde ruku v ruce samozřejmě s tím, jak levný ty peníze jsou, jo. Samozřejmě, když si někdo měl předtím půjčovat za 10% PA, tak to bylo poměrně drahý na tu páku. Teď, když si půjčuješ v nějakých nižších jednotkách procent, tak samozřejmě, tak už do toho to je spousta, jako mnohem lákavější samozřejmě pro ty investory. Takže ruku v ruce s tím, potom se ta páka používá víc. Takže likvidita, finanční páka, proto jsme tak nahoře. Nebo jsou to také důvody, proč jsme takhle vysoko, ale já si myslím, že je to také dáno tím sentimentem, že to prostě skončí s tím covidem a jak mluvíš o tom otevření ekonomiky nebo otevírání ekonomiky. Zpátky do toho minulého týdne, jestli bychom tam se podívali, nebo vlastně jak to teda dopadlo, jen prostě to poprosím, jenom v rychlosti. Dělo se toho poměrně hodně. Dělo se toho hodně, jenom v rychlosti podíváme se zase na moje oblíbený sektory z toho S&Pčka. Tam. To tam vypadá. Minulý týden jsme měli hodně výsledků velkých bank na Wall Street, k tomu se asi možná dostane, jestli to ovlivnilo sektor jako takový. K tomu se dostaneme postupně, já to ještě tady zvětším, aby to šlo přečíst. Když se podíváme na ty jednotlivé sektory, tak vidíme, že všechny ty sektory vlastně byly v zeleném. Ty sektory, které třeba mě přijdou zajímavý nebo víc tady jako zmiňuji, jako nějaký energy sektor nebo financials, tak ty vlastně měly
podprůměrný zhodnocení v tom sektoru. A když se podíváme, tak ty financials ty přidali 0,5%, energy sektor 0,7%. Naopak sektorům, který se dařili, byly utilities nebo healthcare, prostě zdravotnictví nebo zdravotní péče. Takže, ale nic extra zajímavého tady mi nepřijde. Když si potom vezmeme, co se v tom minulém týdnu dělo v těch jednotlivých dnech, tak jako v pondělí mi určitě nejzajímavější přišel Intel. Tam bych jenom chtěl zmínit, že vlastně Intel se v pondělí docela hodně propadnul, potom už jako osciloval kolem těch levelů, kde on se propadnul a propadnul se o nějakých 5%. Bylo to tak, že Nvidia vlastně oznámila, že nově se bude snažit dostat na ten trh mikroprocesorů do serverů, což je vlastně segment, ve kterém Intel za prvý docela dominoval, byl to jeden z jeho nejvýnosnější vlastně sektor, na kterém byl. A samozřejmě to je jako segment, na kterém jsou velké bariéry trhu, není tam tolik hráčů, takže samozřejmě, když tam jde nějaká jako nová pistole prostě v tom, na tom trhu, tak samozřejmě se všichni trošku bojí. A to reflektovali i ty investoři, takže je vidět, že přesně tady jako Intel se obchodoval někde kolem jako $68 za jednu akci a pak najednou vyšla ta zpráva, on jako zahučel téměř během 2 hodin vlastně zahučel o 5% dolů. Jo. Jenom na základě toho, že Nvidia se rozhodla, že půjde do toho nového sektoru. Takže samozřejmě potom už ukáže jako budoucnost, jak kvalitně bude Nvidia schopná udělat ty čipy a jak velkou vlastně část toho segmentu, toho trhu si bude schopná pro sebe vzít ta Nvidia. Tak. Potom v úterý nejzajímavější byla rozhodně inflace. Já jsem si tady připravil taky graf, už to o tom nejspíš mluvili minulý týden, ale asi kdyby náhodou nikdo nevěděl, tak určitě dobrý zopakovat. O inflaci samozřejmě víc a víc v poslední době mluví. Je to kvůli tomu, že jak ty centrální banky tisknou ty peníze, tak se samozřejmě všichni trošku bojí, aby se to nepromítlo prostě do inflace, aby to nebylo tak, že prostě centrální banky natisnou obrovské množství peněz a všichni prostě zvednou své očekávání, zvedne se cenová hladina a bude mít nahoře inflaci. Což se ukazuje, že teď ta inflace byla o fus větší, než se očekávalo. Já jsem viděl jako spousta zase novinových titulků, jakože inflace byla větší, jo, ale ono, když se podíváme na ty čísla. Tak, tohle je inflace vlastně meziměsíční, tohle je inflace meziroční, jo, jak se vyvíjela. S tím, že ta meziměsíční vlastně byl odhad nějakých 0,5%, když to zveřejnil ten americký statistický úřad vlastně v úterý, tak to bylo 0,6%, jo, to znamená o 0,1% vyšší, což v podstatě žádnej velký. Já vím, že jako když to vezme člověk ten rozdíl 0,5 a 0,6, tak ten rozdíl jako relativně vyjádřený je docela velký. Ale on ten rozdíl tak zásadní prostě není. Jo? Furt to jsou odhady a stejně tak o té meziroční inflace. Jo? Dodalo se 2,5%, bylo to 2,6%, což není tolik. Takže víceméně to bylo v souladu s odhadem. Samozřejmě víc a víc. Stoupáme na tu trojku a tam už je taková, to se nelíbí už ani akciem. Jako, stoupáme na tu trojku s tím, že je to víc a víc sledovaný samozřejmě. S určitou, řekl bych, nervozitou. Takže samozřejmě, kdybychom tady najednou viděli, že by to nebylo 2,6, ale bylo by to 3%, tak samozřejmě to už by ten trh, myslím si, ve velkým vystrašilo. S tady tím v ruku v ruce jde vlastně, že v úterý zveřejnila Bank of America, oni dělají vždycky, teď já myslím, že každý měsíc vlastně dotazník mezi velkýma manažerama velkých vlastně hedge fondů nebo akciových fondů a jich se ptají na různé věci, mimo jiné taky, čeho se vlastně nejvíc bojejí. Doposavat vlastně se velká většina těch manažerů bála vlastně pořád covidu a co bude s covidem. Teď už vlastně covid jde do ústraní, už jako všichni docela věří, že ten covid zvládneme relativně dobře. Hlavně v té Americe, tady v Evropě se nám to pořád tolik nedaří, ale nastávají vlastně nové věci, které ty manažery trochu stresují. Hlavně se právě bojejí nějaký větší inflace, než je očekává, to znamená přesně, že ty nově tištěné peníze se promítnou do té inflace. Pak se hodně bojejí ty manažeři vyšších daní, což je taky logický, přišel Biden, prostě demokrati, víc levicová vláda. Vlastně 28, že volá po zdanění právnických osob, ale poslední zpráva je, že
že v Senátu volají potom, aby se to snížilo na 25, ale je to furt zvýšení daní. No. Ale je to pořád zvýšení daní, přesně, jako Trump jako to, že jo, Trump to srazil, ne? Prostě teď oni by to chtěli vlastně dát nahoru a samozřejmě teď se bude prát trošku, že Biden sype peníze do ekonomiky, chce podpořit ten ekonomický růst, ale zároveň zase těm korporacím to zdaní, takže jako teď je otázka, co vyhraje a ty manažeři se toho samozřejmě bojí. A třetí věc, a to je podle mě zase jako dost racionální, je, že ty manažeři se bojí, že Fed přestane vlastně podporovat ty kapitálové trhy. Nemusí je přestat podporovat úplně, ale třeba sníží tu svoji podporu, což by zase mohlo vyvolat velkou paniku. Ne, to všichni si budou říkat, já nebudem tolik růst, samozřejmě budou vytahovat peníze z těch trhů a mohlo by to slítnout. Když už mluvíš vlastně o covidu a mluvíš o tom, že možná Fed teda přestane zasahovat do toho trhu, nebude dělat ty odkupy, tak se možná hodí jeden ten graf, co jsem ti tam posílal. A to je taková křivka, která vlastně porovnává eurozónu, Velkou Británii, Ameriku a stupeň pro očkovanosti té populace a v kontextu, kdy vlastně bude nějak pro ně takový signál, že by se měli z toho trhu stahovat nebo měli omezit ty nákupy. A mělo by se to dít v Americe ze začátku nebo v polovině června. Takže až tam, jako, až budou vědět, že prostě vakcinace proběhla, to znamená, ekonomika se otvírá, tak se stahuju, protože už to asi nechám jako běžet volně. Už nepotřebuji ještě dělat daleko větší podporu té ekonomiky. Takže je potřeba sledovat vlastně tu vakcinaci. Jako nazvíš vakcinace versus... Jasně, dává to smysl. Tempering, jako prostě přestat podporovat trh. Jasně, ale zase oni samozřejmě ten Fed to nemůže udělat, takže řeknou, ha, máme prostě vakcinováno jako x procent jako populace, tak snižujeme. Nebo tohle, je to samozřejmě ten Fed, na co se nejvíc podle mě dívá, je prostě očekávání toho trhu. Prostě pokud ten trh bude očekávat, že ten Fed bude pořád jako hodně podporovat tu ekonomiku, tak oni samozřejmě vědí, že kdyby ten trh překvapili, tak... No to tak ho samozřejmě hrozně srazej, což nebudou chtít. Ale vidět tady, my jsme trošku pozadu, takže ECB, ale... no to tady mají navždy. Je to... jako z mínusu je to spíš smutný graf pro nás. Je to smutný graf pro nás, jako v Americe první dávku dostalo polovinu Američanů a dvě třetina. Já jsem už četl zase o víkendu nějaký článek, že už v Americe vlastně začínají řešit hlavně na venkově, že spousta obyvatel někde právě třeba víc v těch venkovských oblastech, třeba v Texasu, se vlastně nechce nechat očkovat. A teď jako řešejí ta, jestli tam mají udělat vůbec nějaký ta kampaně a nějakým způsobem ty lidi teda přesvědčit k tomu, aby se nechali očkovat, protože prej v některých těch centrech očkovací vlastně na tom venkově mají vakcíny, které nejsou schopní upotřebit, protože prostě tím tam nechodí dostatek zájemců. Tě pošlou roček. Takže přesně, a tě pošlou roček. Tady už se nemůžeme koupit. Já bych se nechal dát očkovat. Teď už si nekoupím ani Sputnik, tak já bych teda od našich spojenců, když jim byly vakcíny, šup jsem s nima, protože my tady poslat, prostě jo. Nemáme. A AstraZeneca to je na blacklistu. Využili bychom klidně. Tak jo, potom, co se zase dělalo ten minulý týden na těch celosvětových trzích, středa, jednoznačně Coinbase. První den obchodování, zase velký direct listing. Já tady možná ukážu, co ono dělala cena toho. Nebylo to IPO, bylo to možná potřeba nebylo vysvětlit. Nebylo to, přesně tak, to je docela zajímavý. Nebylo to klasický IPO, já možná jenom v rychlosti vysvětlím, jak funguje IPO. Většinou je tak, že někdo má firmu, osloví většinou nějakou banku, buď když jsi v Americe, tak oslovíš třeba Goldman nebo Morgan Stanley, když jsi velká firma, nebo když jsi tady v regionu, tak třeba oslovíš Woody a ta banka samozřejmě s tebou nějakým způsobem spolupracuje, ta banka schání velký investory, většinou se dělá s tím nějaká roadshow, to znamená ten management té společnosti objíždí ty potenciální investory a většinou do toho investují prostě velký instituce nebo hodně bohatý individuální klienti. Taky jsem slyšel názory, že prostě je to samozřejmě hrozný, že vždycky je nějaká cena v tom IPO a pak se začne se to obchodovat třeba o 20% dráž. A jak je to hrozný, že vlastně tohle je systém, který úplně nepřeje tomu retailu. Já bych chtěl říct, že to není úplně tak, že jako to není, že by se ty zlí bankéři jako smáli prostě a dali to schválně ten institucím. Je to spíš tak, že když se dělá tohleto klasický IPO, tak ty samozřejmě máš nějaký poměrně velký jako administrativní náklady s tím, že ty vždycky musíš sladit prostě přesně tu poptávku s tou nabídkou, takže ty máš samozřejmě omezený množství prostě těch
těch nakupujících, který ty jsi schopný jako zmanežovat. Jo. A to je důvod, proč většinou do tady těch IPO nejsou vpuštěni ty retailoví investoři, protože prostě jich je hodně a mají malý množství peněz. Když to samozřejmě, když máš nějaký obří penzijní fond, který sedí na velkým balíku z akcí, tak samozřejmě už vyjednáváš jako s jedním člověkem a ne s 5000 retailových klientů. Jo. Takže to je důvod, proč se takhle vlastně to IPO je většinou jenom prostě na ní dosáhne menší množství klientů, kteří jsou buď instituce, anebo hodně bohatý individuálové. Tohle to ovšem IPO nebylo, tohle byl direct listing, to znamená, ta firma vlastně chce jít na burzu, zase osloví teda nějakou investiční banku, má ta investiční banka v tom většinou nějakým způsobem je zainteresovaná, ale teď ta banka neoslovovala ty své klienty a oni prostě řeknou tak a 14.4. začne se obchodovat, určí se nějaká nabídka, poptávka, ty se spojí, někdo to prostě odevře a oni ten Coinbase prostě pošle do toho trhu nějaký akcie. Už tam byl ten velký rozstyl těch cen, tam byla jako ta základní indikace 250, pak to otvíralo na 340, jo? A pak jsme viděli jako prodeje. Oni většinou dají na začátku prostě nějakou indikaci a řeknou, tak my si myslíme, že by se to mohlo obchodovat za 250. Z mý zkušenosti většinou to radši podstřelej, než nadstřelej. Ale potom vlastně ten trh odebírá. Všimni si, že vlastně americký trh odebírá tady o 15.30 našeho času. My vidíme, že vlastně ten Coinbase odevřel až někdy 19.30. Jo? Takže je vidět, že vlastně tam se nějakým způsobem spojuje ta nabídka s poptávkou, to znamená, ten prodejce dává na ten trh nějaký akci, který se prodat a investoři dávají normálně do toho trhu, posílají objednávky a podle toho se tam někde určuje cena. Jo, můžeš tam poslat objednávku jak prostě bez limitu, tak tam můžeš poslat objednávku, která má nějaký limit, jo, takže ty tam třeba můžeš poslat objednávku, která má limit 360 a potom bys to nenakoupil minimálně na tom otevření, protože mu to otevřelo 381. A nebo tam samozřejmě dáš třeba objednávku 385, to bys to samozřejmě koupil. A teď my to třeba teď děláme s klientama, že ty klienty to tam dají, my jim to dáme do trhu a potom na Bloombergu sledujeme, tam je nějaká indikace té ceny, kde to bude odebírat. A oni to postupně upravujou, takže na začátku třeba vidíš, indikuje cenu 350, jo, a pak oni to změní a řeknou, indikuje to cenu 360 a tak dále. My jsme samozřejmě třeba domluvení s těma klientama, že když uvidíme, indikuje to cenu 370, takže jim zavoláme a oni třeba si promyslejí, jestli nebudou vlastně zvyšovat ty svoje limity. Jo. Takže takhle to funguje a v jeden moment oni se rozhodnou, že tu burzu vlastně, nebo že to jméno otevřou, tím pádem se ti spojí nabídka s poptávkou a začne se na to jméno obchodovat. A není tam ten klasický IPO proces, kdyby jako oslovoval ty velké instituce a tak dále. Jo. Potom většinou to ta otevře 3-4 hodiny. Ta první byla 250, pak se to otevřelo a ty to kam to až vyskočilo na 400. Na 430. Takže tady jsme jako klasický IPO efekt, prostě v obrovský jako zhodnocení oproti teda nějaké té prvotní indikaci, když si říkali si, když se měnila, no a potom to tam všichni nalili, že? No, ale jako u těch klasických IPO to máš většinou, že těm institucím se to podaří opravdu dostat za lepší cenu a pak se to obchoduje v nějakém rozmezí, ale to bývá už většinou nad tím, kde to IPO bylo, jo. Tady je vidět, že do toho všichni mají přístup, takže je vidět, že přesně bylo určitě víc těch hráčů, kteří si dali nízko ty limity, ono to najednou odevírá, ty nemůžeš přesně říct, kolik to odevře. Jo? To není tak, že oni by řekli, tak a v 9.30 to odevřem, no matter, jaká tam bude indikace. Jo? Takže oni to jenom odevřou, pro některý to může být překvapený a oni pak můžou třeba honit ten trh, to je ten důvod, proč to šlo třeba takhle rychle nahoru. A pak je tady vidět, že přesně spousta těch investorů, kteří to koupili, tak to tady prodávali a zase se to se usadilo teda někde 10% vlastně pod tou hranicí toho direct listingu. Čet statistiku, že vlastně šéf Coinbaseu Brian Armstrong, ten to tam prostě vylil 71% svého podílu, ale prodávali další zasvěcení. 63-100% podíly ty lidi na úrovni CFO, jako provozních ředitelů, tak já nevím, jako jestli tohle to není úplně jako nejlepší signál. Tohle není to tam jako nejlepší signál. Jako jasně, kápu, že chceš exitovat, potřebuješ, je to šance prostě udělat cash, ale teda jako měli skvělá čísla, že jo, ten první kvartál, očekávání v celé té komunitě, že prostě celý ten trh poroste, víc institucí bude chtít koupit nějaký krypto a kde jinde teda než nějaké regulované trhu, jako je Coinbase.
Jasně, tohle to mi jako dává mi to smysl, jo, a je to přesně vidět, že u toho IPO, nevím, jak to bylo tady, ale většinou u toho IPO přesně ty máš nějaký jako lock-up period, jo, to znamená, přesně dá se část té firmy na burzu a ten management se třeba a ty vlastníci se zavážou, ty původní, že třeba 6 měsíců oni nic na ten trh neprodají. Jo, to je prostě asi nedělal. No tady ne, jo, ale většinou u toho klasického IPO. U toho klasického IPO to třeba bývá, jo. Tady je vidět, že to nebylo, jo. Takže zase nějaký další rozdíl mezi třeba tím direct listingem a tím klasickým IPO. Ono samozřejmě, když máš to klasické IPO a zase jsou tam třeba jenom ty instituce, tak oni jsou samozřejmě ty instituce jsou mnohem drsnější, bych řekl, než ten retail. Takže ty instituce mnohem více ptají, mnohem víc rejpou do té firmy samozřejmě. Jo, je ta roučou prostě, oni ty manažeři těch velkých fondů samozřejmě kladou prostě té firmě jako nepříjemné otázky a tak dále. Jo. Takže přesně kdyby tam nebyl třeba ten lock-up period, tak oni se hned budou ptát, a jako to vy to chcete prodat, nebo proč to tam máte a tak dále. Tak ale si o tom věděli, že to ten management může udělat. Jo, samozřejmě. Jo, tak záleží, jak ty si to nastavíš. Jenom říkám, že u toho klasického IPO se to třeba mnohem víc běžek sleduje. Jo. Ty si pojedeme ještě dál v tom týdnu. Přesně tak. To byla středa, čtvrtek, pátek, aby bylo přinejmenším nic zajímavého extra mi tam nepřišlo. Jinak jako téma, který se prolínalo celým tím minulým týdnem, byl výsledky velkých bank, které byly v Americe. Je to většinou tak, že v Americe výsledková sezóna začíná tím, že reportují velký americký banky, což je samozřejmě zajímavý. Většinou to bývá takový dobrý lakmusový papírek té ekonomiky, že jak se dařilo bankám za poslední čtvrtletí, jo. Tak samozřejmě, kdyby najednou prostě vyletěly třeba nějaký nedobytný pohledávky a tak dále, tak samozřejmě to je nějaký jako zdvižený prst, že třeba ta výsledková sezóna nemusí být tak dobrá, jak jsme si všichni mysleli. A podle toho názoru, jak to tam dopadlo? Ovšem, dopadlo to velmi dobře. Já jsem si tady připravil graf, který srovnává vlastně ty velké banky nebo performance těch velkých bank za poslední týden. Já udělal jsem to tak, že jsem to vlastně seřadil všechno na stovku, všichni začínali stejně. A bylo samozřejmě ideální by bylo, kdybych ještě ty banky posunul, že bychom viděli, co se s nima dělo po tom, co zveřejnili výsledky, ale to by bylo příliš složitý, takže jsem to udělal takhle, že prostě všechny ty banky začínají v pondělí. S tím, že vidíme, že jako ta reakce jako celku byla relativně nějaká neutrální, když to vezmeme všechno dohromady. Ten, komu se dařilo vlastně nejhůř z těch velkých bank, tak to bylo Morgan Stanley. Tady vidíme, že oni za ten týden ztratili nějaký 3%. Ale naopak, komu se dařilo jako jednoznačně nejlíp, bylo Wells Fargo. Jo, tady vidíme. Neměli zrovna oni nejhorší výsledky? Nebo? Wells Fargo? No. Ne, ty byly velmi dobrý výsledky. Takže ty na to konto přidali přes 7%. Takže obecně, když si vezmeme ty výsledky těch bank, tak jako očekávání už byly velmi dobrý a jim se těm bankám jako celku ještě podařilo jako překonat ty očekávání. Já jsem si ještě připravil nějaký článek z Bloombergu, kde se mi líbila, byla tam taková tabulka. Aha, možná. Jen se podívej. Za chvilku se koukneme na vaše otázky, už tam naskakuje to hodně. Jsou tam nějaký smajlíky. Jo, záložky už vidím, tak snad to tady dohledáme. Výborně. Tak, tady je ta tabulka, jsou tam jenom ta americké banky, nejsou tam jenom ty velký, ale jsou tam i banky menší, ale vidíme, je tady třeba Citina, je tady JP Morgan, je tady to Wells Fargo. V té tabulce jsou vlastně dvě metriky, je to earning per share, to znamená vlastně teda zisk na jednu akci a revenues, to znamená nějaký tržby. Je vidět, že když se na to podíváme, tak tady máme vlastně, jaký byly aktuálně ty výsledky, jaký odhadoval ten trh a tady je vlastně vokolik to překonali. Takže když se podíváme na tom zisku, všechny ty banky jako velmi výrazně překonaly na úrovni zisku ty odhady, což je jako super. Prostě, jo. Takže a stejně tak, když se podíváme na úrovni těch tržeb, jo, tak jako jenom Bancorp, vlastně, což je jaká korporátní americká banka, která nejde tak známá, tak ta to měla lehce pod tím, ale spíš by řekl jako v souladu s těma očekáváníma, jo, a zase spíš překonávali. Jo. Takže vidět, že ta výsledková sezóna pro ty banky byla velmi dobrá. Tak,
Tohle byla výsledková sezóna v Americe, tím bych asi už nechal ten svět a možná se přesuneme do Čech, protože ten minulý týden jako v Čechách byl taky velmi zajímavý. Možná připravil jsem si tady nějaký report, co dělal vlastně ten pražský index ten minulý týden. Vidíme, že ten index jako celek přidal zhruba 1% ten minulý týden. Jednoznačně velký vítěz, já to možná zvětším zase. Možná trošku, to ještě bych chtěl poprosil. Vidět líp. Máme tam čas, ten jsme už trošku otevřeli ve středu s Ronem, když se dostal na 600, jestli co to vlastně pro ten čas znamená. Samozřejmě v kontextu tady geopolitické situace, zpráv tady z víkendu, tak možná je fajn se podívat, co dělá i dneska. Jo, já jsem ještě na něj nekoukal. Přesně tak. Já jsem tady chtěl ukázat jednu věc docela zajímavou. ČES, tohleto je graf vlastně ČESu, tady vidíme za poslední 2 roky. A žlutě tady vidíme Stoxx Europe 600 Utilities. To znamená velký evropský energetický společnosti. Jo. Hodně se mluvilo o tom, že vlastně roste cena elektřiny ty poslední 2 roky. A ČES tady tu vlastně ten růst té elektřiny nedostatečně reflektuje. Tady, když se podíváme, tak je vidět, že on vlastně se vzdaloval i od toho sektoru. Jo. Tady prostě začínal někde podobně a je vidět, že vlastně ten rok 2019 jako ČES byl vlastně na nule. Kdežto jako tady ty utilities přidali prostě nějakých 30% dohromady. Jo. A ČES prostě nedělal nic a všichni říkali, to je teda samozřejmě špatně, ČES je podhodnocený. Asi dává smysl si ještě tak potom pustit, že jo, třeba vaše rozhovory s Michalem Šnobrem přišly zajímavý. Ale tady je vidět, že když se podíváme tam na ten sektor jako celek a ten ČES, tak tady on se zase někdo na začátku tady toho roku vlastně začal skokově přibližovat. A tady je vidět, že už je na podobných úrovních. Jo. Takže minimálně dobrý říct nebo zmínit, že už tady ten argument, že vlastně ten ČES byl podhodnocený oproti těm utilities, tak už tam ten buffer není. To neznamená, jako, že ČES teď musí nutně klesnout nebo cokoliv, jenom to znamená, že prostě už dohnal ty podobní společnosti, které působí v tady tom sektoru. Teď jsme zrovna lehce pod 600. Teď jsme zrovna lehce pod 600. Velká změna na to, co se po víkendu dělo. Podíváme se ta rovnou na ten čest třeba za posledního půl roku, ať se můžeme teda říct, co on dělal. Na začátku toho minulého týdne, on vlastně to bylo tady, tak on vlastně vystoupal až na hranici 600 korun za jednu akci, ale tam opravdu bylo jenom pár, nebo snad jako jeden print, jo, jeden obchod se tam udělal na té burze a potom zase velmi rychle jako korigoval někam trošku směrem dolů v těch dalších 2 dnech. Teď se pohybuje, je vidět, že prostě je to nějaká psychologická hranice, jo, a je to přesně takový, jakože, jak jsem už říkal minule, jako nic fundamentálně to vlastně neznamená, ale přece jenom, jak je to kulatý, tak spousta těch tržních hráčů si tam nastaví prostě nějaký svůj stop profit, svoje limity, své stop lossy a samozřejmě tímhletím ten trh do jistý míry ovlivňují. No. Když se na to podíváme, tak on, ten ČES, já tohle to uznávám, že je méně přehledný. Ale když se podíváme, když on šel vlastně na těch 600, tak tady ještě dole potom vidíme vlastně objemy zobchodovaný. Takže můžeme vidět, že se tam i jako tady vlastně v to dopoledne, co ten ČES šel vlastně strmě na těch 600, tak to bylo vidět, že tady je prostě nějaký agresivní kupec, který vlastně zvedá i ty objemy. Ale že je tam vidět přesně, hodně se tam obchoduje, hodně ta cena jde nahoru a je tam vidět, že se tam vlastně zobchodovalo velké množství akcí. Taky on bylo vidět, že tady byl prostě nějaký jako hodně agresivní kupec, který prostě tahal tu cenu poměrně dost nahoru. Jak se to dotklo těch 600, tak jako korekce směrem dolů, nějakých 5 korun a vlastně pak se to po zbytek toho týdne relativně jako v úzkém range prostě obchodovalo a už se tam ale vidět, že já jsem teda čekal nějakou větší politickou citlivost na ty události toho víkendu, že vlastně máme asi jako z maximální pravděpodobností Rosatom z kola ven. Ale nic se na tom neděje, tak jako otázka, jak vzhledem tomu, že v tom čas nebude v té dostavbě
nějakým způsobem zainteresován jako finančně, protože tam jsou ty záruky, tak to s ním nic nedělá. No, on už o tom minulý týden jako mluvil Ronnie, jo, je to tak, že prostě v momentě vlastně, když vyšlo teda najevo, že jako ČES nebude prostě financovat teda, a toho se všichni báli, že teda bude financovat tu dostavbu těch Dukovan, nebo rozšíření Dukovan, tak samozřejmě ta akce na to víceméně moc nereagovala, všichni se tomu trošku divili. Je tady vidět, že možná jako reagovala s nějakým určitým zpožděním, to znamená prostě až teda nějaký fond, který si tam pomalu staví pozici, prostě nechce, jako on samozřejmě, když seš velký fond a máš nějaký akcie, které mají menší likviditu, tak samozřejmě buď máš akcie, do kterých vůbec nemůžeš jít, protože to prostě nedává smysl, jako velký americký fond nebude investovat třeba do Kofoly, protože prostě ta likvidita je tam tak malá, že to prostě pro ně nedává smysl. A ČES si koupit může, ale přesně tak, ale nemůže jako přilítnout ten fond a prostě, já nevím, jo, jako 2% prostě z těch asetů, z těch peněz, co tam má, tak si nemůže hned koupit v ČESu, prostě, protože tu cenu by úplně rozbil samozřejmě. Jo. Že on třeba musí postupně nakupovat, takže to může být taky důvod, přesně tak, a to může být taky ten důvod, proč to stoupá třeba pomalu. Další možná věc, o který jako jsem zase slyšel spekulovat, je tak, že třeba zase někdo se začal domnívat, že prostě ČES teda na té dividendě přizná i ty teda tu cash flow vlastně, nebo ty peníze, co má z prodeje těch rumunských aktiv. Tak to bylo hezký, kdyby jsme se dostali na stovku. Tak ta jako... samozřejmě, kdyby byla vyšší, než ten trh očekává, no, tak zase by to posunulo to celou někam hodně nahoru. My se můžeme podívat na odhad té dividendy, jo, ten vidíme, že vlastně někdy už teď to na ten týden oni by měli jako oznámit, jak velká bude. Potom výplata bude někdy kolem, nebo první den, kdy se to bude obchodovat bez vlastně nárok na tu dividendu, bude 28.6. A je vidět, že minimálně na tom Bloombergu jako součet všech těch odhadů, vlastně těch analytiků, tak vadilo, že to bude nějakých 35. 20 bez středu, ne valná hromada, ano, ne, a to určitě ne, ale oznámení představenstva. Takže tam by měl být nějaký ten návrh, tam by měl být nějaký návrh na vyšší. Takže sledujte ČES. Takže tam bychom se mohli dozvědět. Tam může být nějaký pohyb, určitě. A pokud to bude nějak výrazně od těch 35 korun za jednu akci, tak bych se nedivil, kdyby to tu cenu nějakým zajímavým způsobem ovlivnilo. Tak nahoru nebo dolů. Tak. To byl teda ještě minulý týden, nebo jestli tam ještě vidíš... Tomu ten minulý týden zajímavosti do... ještě... Na tom českém trhu se tam dělo víc toho, co mi přišlo zajímavý. Ještě se mi líbila Moneta. Moneta kvůli tomu, že vlastně ona v pátek, tady zase, já jsem dělal nějaký 6-měsíční graf, je tam vyznačená ta hranice 80 korun, za kterou ta PPF skupovala ty akcie. My vidíme, že ten velký pohyb nahoru, ty PPF vlastně oznámila, takže si chce postavit tu pozici v té Monetě, tak to letělo hodně nahoru a pak byla nějaká korekce. Tady vidíme, tohle to už je dnešek, jo, tady vidíme ten pátek, vlastně Moneta se obchodovala zase poměrně v úzkém rozmezí, někde kolem 77-78 korun za jednu akci. V pátek řekla PPF, že vlastně dostala teda od ČNB schválení k tomu, aby navýšila tu svoji pozici v té Monetě. Ona měla od ČNB, tuším, schváleno 10%, teď jim ČNB schválila těch 28,4%, to, co oni vlastně tendrovali vlastně. A na to konto zase ta Moneta vylítla vlastně zpátky na těch 80 korun na jednu akci. Já teď nevím, jestli tady, už jsme to dali asi pryč. Když se podíváme... A co jsme na tom teď? V tom reportu, tak vidíme, že byla druhá nejlepší výkonnost. Co s Monetou teď? Ještě jsem chtěl říct jednu věc, možná zase vystupují jako Petrus Advisors, ty oni, což je zase nějaký aktivistický fond, no, když se podíváme, jak velkou tam mají. Nějakou nabídku. Oni tam mají docela velký podíl, ty Petrusy, jo. Oni už překonali 5%, to jsou Petrus Advisors, jo, vidíme, že překonali už 5%, tady ten fond aktivistický, který říkají, že se jim vlastně ta nabídka od té PPFky nelíbí, že by se měla odmítnout, že se jim nelíbí hlavně teda ten swap vlastně, kdy teda PPFka by měla vyměnit akcie té Airbank za akcie té Monety. Detaily tady té transakce pořád ještě neznáme. Já jako říkám, že tady té chvíli mi to nepřijde ta Moneta jako nějakým způsobem podhodnocená, abych ji třeba kupoval, nebo zase nadhodnocená, jako spíš bych sledoval tu situaci, upřímně jako jako ta naše analytička, ta má citovou cenu tuším kolem 95 korun za jednu akci.
Jako samozřejmě já teď říkám, ten trh se bude nejvíc zajímat o to, jaký bude ten deal, teda kdy ta PPFka bude dávat, za jaký ocení bude vlastně PPFka dávat monetě ty akcie té Airbank. A to je, a v tom si myslím, to celý je, takže záleží, pokud by se jako některý třeba z našich diváků myslel, že samozřejmě se to té monetě podaří získat za nějaký zajímavý ocenění, nebo že ta Airbank bude jako velkým způsobem růst, tak samozřejmě by to smysl dávalo, jinak bych spíš zůstal jako pryč z tady toho jména a možná je pak otázka, jestli je lepší si nekoupit třeba komerční banku, která ty valuace má podobný, neroste třeba sice tak rychle, ale nezatěžuje jí samozřejmě tady ten deal, který může být třeba pro některých ty investory příliš riskantní. Komerční tak. Banku nejlépe minulý týden, kdy bylo asi 10 minut, kdy se dal koupit velmi levně. A přesně tak, to taky zmíníme. To mi řekni, co se tam stalo. To je poslední věc, která mě zaujala na českém trhu. Tak budu se tady přejet. Zase tady máme vlastně to vývoj ceny té komerční banky po jednotlivých dnech. Tady vidíme středu, která je nejzajímavější jednoznačně v tom grafu. A je to kvůli tomu, že vlastně komerční banka zase jako v úvozovkách velmi nudně se obchodovala kolem nějakých 677 korun za jednu akci. A potom najednou buch a během jedné minuty vlastně ta akcie spadla o 6%. Jo. Co se tam stalo? S největší pravděpodobností, samozřejmě nemůžeme nic říct jistě, a my jsme to nebyli, ale s největší pravděpodobností se říká se tomu fat finger, nikdo se prostě ukliknul, třeba tam chtěl nějaký trader chtěl dát jako prodejní objednávku a chtěl participovat stane třeba s objemem, nebo to tam chtěl dát s nějakým limitem a omylem to tam vlastně dal do toho trhu vlastně at market, bez nějakého toho limitu. A v ten moment on prostě ten trh úplně jako strhnul neuvěřitelně dolů, takže za jednu minutu jako ta cena komerční banky poklesla o necelý 6%. Nebo kolik trvalo to? Obrovský volum. A za nějakých pár dalších, jako za třeba 5 minut vlastně víceméně skoro všechno regainovala. Je dost možný, že to, jak šla zase nahoru, tak to nebyl ten prodejce, ale že tam participoval nějaký alga a ten prodejce spíš... Jestli to jako aktivoval automaticky a hned to vytáhl? No, ale ne ten prodejce, jo? Že někdo má, jsou samozřejmě fondy, který tam mají nějaký alga, který sledují ten trh a vidí, hle, cena letí doru, není tam žádná zpráva, to je podezřelý, tak to začnou nakupovat. Jo? A tady je vidět, že přesně ten, z největší pravděpodobností, ten, kdo to zase nakupoval, tak to nakupoval tady, vydělal na tom a tady se toho zase zbavoval. Jo? Chtěl se toho rychle zbavit, už to nechtěl mít prostě overnight, tak se toho zbavil a zase tu cenu trošku jako srazil. Vlastně a pak se to ťap. A potom postupně už se to dostalo zase na ty úrovně, na kterých se to obchodovalo předtím. Jo? Takže tady někdo asi vlastně na tom trhu jako ztratil poměrně velký peníze. No, protože tam zobchodovalo velký množství akcí a s velnou pravděpodobností prostě on to prodal a ty nejhorší prodeje prostě byly tady 6% hůř, než to mohl, než kdyby to prodával nějak postupně s tím trhem. Takže to byla pražská burza, ta mimo jiné v sobotu oslavila 150. narozeniny. Jsem dal na Twitter nějaký původní obrázek. Když jsem dal tu fotku, to se mi líbilo. Jak tam a já jsem tam napsal, že jsem 94 poprvé obchodoval na Musku a někdo mi tam psal, jestli jsem na té fotce, ale to byla nějak prostě 150. Nějakých 1930, ne? No, říkal tam ne. A nenašel jsem fotku sebe někde tamhle na parketu na Musku. A tam byl fakticky, to si vlastně nepamatuješ ani ty. A tam byl klasický, fakticky dřevěný parket, kde jsme se vlastně potkávali, byla taková nějaká ulička, každý tam měl svůj počítač, takové ještě prostě dvě barvy to mělo. A my jsme nosili disketu a tam jsme vždycky nahráli ty pokyny, obchodoval se jednou za den, měl si nějaký fixing, tam se udělala cena, pak jsme si tu disketu jsme tam zase šoupli, nahráli jsme si ty objednávky, šli jsme domů do makléřských firm a pak jsme říkali, klientovi koupil, zprodal. Já vím, a on dokonce původně... Nevím, co to bylo za dobu, no, tak prostě 90. Ono původně se neobchodovalo snad ani každý den, ne? To se obchodovalo nějak na začátku úplně. A tak to bylo fajn, vlastně tam si ty makléři jenom potkali a pak zase až ve středu se potkali. Tenkrát na Musku to bylo zajímavý. Na burze původní na Musku byl i bar.
Takže někteří seniorní makléři, což já nebyl tenkrát, tak chodili normálně nahoru. Si tam dávali prostě něco k pití, normálně jako tvrdý alkohol. Počkali, protože 2 hodiny, než se vlastně spárovaly ty objednávky, pak si nahrali tu disketu a šli domů. No. Já už jsem zase běžel zpátky a dělal jsem pomocné práce. Pomocné makléřské práce. Ale byly to tak jenom dnes trošku zaspomínání. Ta burza je tady dlouho a myslím, že je tam stále co koupit. My to tady řešíme průběžně. Dividendový akcie zajímavý. Máme tady pilulku občas, takovouhle věc. Já si myslím, že je potřeba se na tu pražskou burzu dívat. Díváte se na ní s náma tady pomocí nějakého vhledu. Velmi možná, když jsi zmínil tu pilulku, tak ještě taky... Ukáž pilulku, dobrý, já jsem na ní nekoukal, ta uletěla úplně... Zmínit ji taky, že jo. Ona se dostala někdy ten minulý týden na tu hranici, tuším 1100, což byly ty vlastně lokální teda loustady. Nejspíš jako mně přijde, že já si pamatuju, že tady někde, že jo, jako... Za prvý to bylo hodně hnaný nahoru, že ten růst byl jako enormní. Potom tady někde i Patrie, že vydala na to nějakou analytickou zprávu, kde vlastně tvrdili, že to je vlastně úplně ta cena jako mimo a špatně a že má být někde úplně jinde. A teď nevím, kolik to bylo, ale někde jako že fakt hodně, že ta cena je hodně jako nadceněná. Ale nic se zase nestalo, ne? No a pak, ne, oni to udělali někde tady a potom já si myslím, že i třeba některý ty retailoví investory to trošku jako řekli si tak, OK, tak pojďme si vzít prostě ten krásný profit, který tam máme a prodávali to, jo. A to je vidět, že za těch 1100 jsem viděl na tom trhu, že se tam zobchodovaly větší objemy, jo. Bylo vidět, že prostě za těch 1100 už je víc těch hráčů, kterým to přijde zajímavý a bylo tam vidět, že oni to nakupovali a zase to vytáhli někam zpátky. Takže jako teď, když se podíváme, tak jako no to nejsme... To je poměrně rychle, víte, jak tam nemáš tu likviditu, tak zase se z 1100 na 1400 jako... Likvidita. Když to chceš koupit, no. Tak... Prostě musíš platit a jdeš nahoru. No a samozřejmě, když jsi investor, který má jako plácnu 50 tisíc, tak to problém není, ale samozřejmě, když jsi investor, který jako má 2 miliony a chce si koupit 2 miliony, tak už to problém je docela velký u té pilulky, no, protože to prostě je pořád malý jméno a samozřejmě, jakmile chceš nakupovat větší objemy, tak tu cenu nutně musíš tahat nahoru nebo dolů. Tak to byla pražská burza i s tím pražská výročím. Burza i s výročím. I s nároskama. Potom ještě bych rychle chtěl zmínit Bitcoin. Proč se toho na Bitcoinu děje vždycky tolik o víkendu? To je moje jako otázka. Já si vždycky, jak to člověk sleduje v týdnu, a občas si tam dám nějakou i takovou dlouhodobou objednávku, kdyby to spadlo, že si to koupím, a teď jsem před víkendem zapomněl, a to byla chyba. Protože ten dip se prostě na tom Bitcoinu prostě vyplatí. Jasně, ale bylo to vidět prostě jako velmi rychlej dip, jo. Bylo tam od těch maxim, to bylo tuším necelých 20%, to letělo dolů, takže letělo to poměrně zásadně. Jo, zase mluvilo se hodně o tom, že tady je prostě nějaká euforie z toho Coinbase, že jako spousta těch investorů teď slyší o Coinbase, tak se o tom víc mluví. On se to tak jako potkalo, veď, jako zlomil se rekord 63 tisíc, a ještě jsme měli Coinbase a vystřízlivění. Takže šlo to nahoru a zase nějaký určitý vystřízlivění. V neděli to opravdu teda letělo jako šíleně dolů, a to je vidět, že prostě v jeden moment to fakt zahučelo šíleně, ale je vidět, že to prostě tu neděli zavíralo na tom 50-denním průměru. To je nějaký technický indikátor, je vidět, že prostě od ní se to minimálně tady dvakrát odrazilo. Jo, tady vidíme zase, jako, že to sice, říká většinou takový ten false breakout, že to prostě sice jde pod to, ale zavírá to prostě někde. Tak já bych se shodnul, že to bylo zavírání zisku, že to je hodně, hodně vysoko, jako v tuhletu chvíli, protože jak vždycky takový to ospravedlní, mně vždycky přijde, že přijde nějaká špatná zpráva na Bitcoin a tak 2 dny na to žádná reakce a pak se řekne, v Turecku zakázali platit Bitcoinem, tak je asi čas prodat. Ale asi souvisí to spíš prostě s zavíráním jako zisku, že jo, podle mě. Jako teď, jak to bylo těch 64 tisíc, i když jsem viděl futures prostě třeba ty dlouhý a ty jsou jako 75, 80 prostě postavený ono, jako vysoko. No. A ono jako tady to vždycky, jako... na toho Bitcoin je to taky takový, že my samozřejmě technicky. Jako nevíme, co se na tom trhu děje, jo. A samozřejmě tak si člověk nějakým způsobem jako domýšlí, co se tam mohlo dít, ale nemusí to vždycky tak být. Já si pamatuju, že jsem četl před rokem knížku o tom Renaissance Technologies, že jo, ten nejúspěšnější vlastně hedge fund světa, že jo, na ten Jim Simons, tak ty taky někdy v začátcích, myslím, že obchodovali future na nějakou pšenice, moc takovýho a pokazalo se jim tam algoritmus.
vytáhnul ty ceny na té burze, myslím o 10%, a pak přesně byly jako ty novinové články, jak se začali farmáři bát něčeho a takhle, a přitom jako nikomu se pokazil algoritmus, jo. Tak no, to samozřejmě vždycky určitě... A tady ještě určitě... furt jedeš úplně jinou likviditu, než jedeš akciovej, tak tam to taky stačí relativně takže, málo, že? Takže je potřeba jako samozřejmě mít vždycky na paměti, že jako vždycky se snažíme nějakým způsobem interpretovat ty tržní pohyby, ale samozřejmě nikdy s jistotou my nevíme, jako co zatím stále, ale vždycky to jsou vlastně odhady. To je novináře tady v Česku. No, takže je dobrý mít tohleto na paměti. No. Tak. Možná nevím, jestli otázky. Já nebo, si říkal, nebo že možná ty otázky. No, protože... Možná reagovali na to, co už tady třeba padlo, možná něco doplňujícího, nebo co ještě bylo z minulého týdne, a pak bych otočil list a kouknu se na nový týden. A ještě tam pár nějakých zajímavých super, myšlenek. Tady se, někdo se dokonce ptal, co se stalo na komerční bance, tak to už jsme zodpověděli. Čes tam byl taky. Čes tady je taky, možná k tomu Česu ještě můžeme vlastně, co se stalo teda o víkendu. Je vidět, že vlastně žádný zásadní vliv to na tu cenu prostě nemá, jo. Když se podíváme, vždycky je pak dobrý se podívat a co ten trh dělal. Je vidět, že tady to máme, že jo, nějaký páteční close, tady je vidět, že možná na openu to někdo rychle tam zahučil, to si myslím, že na nějaký spíš menší likviditě a vlastně nepodstatný. A tady vidíme, že jsme nějakého 4% v minusu. Já si myslím, že jako asi většina těch tržních hráčů možná jako si říkala, že za prvý, než by se vůbec začal ten vlastně blok těch dokonale stavět, než by se dodělal tohleto, tak by to trvalo samozřejmě 2 bambiliony let, takže za strašně dlouhou dobu by to bylo. Za druhý teda už jsme věděli, že ten často financovat nebude, a spíš to byla nějaká otázka jako geopolitická, jestli se to ta bude účastnit ten Rosatom nebo ne. Teď samozřejmě... Tak Rusy z toho už dostali ještě Číňany. A teď samozřejmě takže jako... Takže se něco vytáhnou za kauzičku. No. Russian gate, to bude China gate. Jako, ale česká. Já si myslím, já nevím, od mě přijde, že o těch Číňanech se tolik, že jako v té hře, jako mě přišlo v tolik nebylo. Jakože to hlavně bylo o tom, jakože buď to postaví Rusové nebo ne. Teď se jako ukazuje, že vlastně ty Rusové to teda z nejvyšší pravděpodobností nepostaví. I když jsem teda sledoval vyjádření jako ministra Havlíčka, tak to bylo takový, že vlastně teda přišla Biska Respekt, že zveřejnili teda tu zprávu o tom údajným jako teroristickým útoku Ruska vlastně v Čechách. S tím, že Havlíček první jako jeho vyjádření bylo, myslím, že říkal, že jako nejspíš ne, že to tam nejspíš těm Rusům nedáme, pak říká, že z nejvyšší pravděpodobností to nedáme, a pak ještě použil jako nějaký silnější slovo, ale nikdy jako neřekl, ne. Rusové jsou úplně out, jako to nikdy neřekl. Podle mě si v tom nechává trošku jako zadní vrátka. Protože my ještě nevíme, co z této kauze nakonec vyplyne. Mně to přišlo teda jako fakticky. A je otázka, jak velká jako tohle je politická hra, je otázka, jestli se třeba myslím, samozřejmě... Že ještě vyplynou třeba... takové věci, o kterých ještě... budeme hodně překvapený, a, jo, abych nedělal jsem, závěr. No, je třeba otázka, jestli on se samozřejmě jako nesnaží taky nějakým způsobem snechat trochu vevření vrátka třeba, co jako řekne určitě. O tom hrad, který jako se svým prohlášením samozřejmě... Mlčí zatím. Mlčí, což mi teda nepřijde v pořádku, ale mlčí a zveřejní vlastně své stanovisko až za týden, tak možná ten Havlíček vlastně hraje na tohleto, ale je vidět, že prostě tu cenu to žádným zásadním způsobem neovlivnilo. Vlastně ty, co to chtěli mít, tak už to mají, a ty, co to neměli, tak nepřijde na to tak zajímavý, aby do toho vstupovali. No. Takže to ještě rychle k tomu Česu. Potom tady někdo psal možná pohled na japonské akcie. Tady jich možná rád zmínil, že bohužel u nás jako Wooten Company tohleto nepochodí, bohužel, protože my jako investiční banka tak vlastně působíme tady ve středoevropském regionu nebo třeba trošku víc na východ, nebo popřípadě pro privátní klienty potom tady děláme tu Ameriku, ale nebo přijde Kanadu a tak dále, ale Japonsko teda vůbec neobchodujeme, takže bohužel to se nepřijdu dostatečně fundovaný k tomu, abych tomu vůbec něco říkal. Japonci teď jenom tak jako v zásadě jenom let you know, vypouštíme radioaktivní vodu s Fukušimi a dělejte si, co chcete. Tjo. Ekologové. Tak, potom se tady někdo ptal, nebo... CD Projekt. Tady oblíbená akcie.
oblíbená akcie, hodně se o ní mluví, oni budou reportovat, nebo vlastně, abych řekl, tak spíš vlastně doreportujou výsledky 22. Oni už minulý pátek vlastně zveřejnili nějaký, oni dost často ty firmy zveřejňují tady v regionu třeba nějaký jako, že vlastně finanční výsledky, ale bez nějakých detailů. Jo, třeba to CD Projekt zveřejnil vlastně v pátek a vlastně toho 22. oni zveřejnějí nějaký detaily, aby se člověk opravdu v tom mohl na to podívat víc. S tím, že oni původně, myslím, měli dokonce zveřejnit buď dneska nebo zítra. Jo. Ale pak to posunuli a řekli, že to bude až 22.4. po zavření trhu. Ve čtvrtek. Jo, takže ve čtvrtek. S tím, že už ty výsledky, které oni zveřejnili v pátek, tak ten trh teda nevzal rozhodně dobře, nebo byly pod očekávání. Já vím, že ta akce, myslím, zahučela o 5%, jo, tohle je pátek. My to zveřejnili prostě ty výsledky a takhle to šlo dolů. Jako obecně u CD Projektu mi trošku přijde, že bohužel jim se nepovedlo úplně zvládnout tu situaci se Cyberpunkem. V momentě, kdy oni tu hru vydali, podle mě to ještě šlo nějakým způsobem zachránit. Trošku mi přijde, že jako, ale potom oni měli zveřejnit nějaký plán toho, jak to budou zachraňovat a vlastně nic pořádně nepřinesli. Taky stejně tak ty patche, vlastně ty opravné balíčky, které oni přinesli, jako ten update, prostě, který opravovali ty chyby, které v té hře byly, tak přinesli docela pozdě. Jo. Takže to jsou věci, které samozřejmě ty investoři vnímali a bohužel ta akce takhle šla dolů. Takže máme takovou vyklesávačku. Ne? Takže máme takovou vyklesávačku. Mně to přijde ta upřímně trošku škoda, protože já jsem třeba ten Cyberpunk hrál, kde já se jako občas vždycky zahraju nějaký takový, jako jednou třeba za půl roku si zahraju na počítači nějaký Ačkový titul. A ten Cyberpunk se mi vlastně jako hrozně líbil, že se mi líbilo, že jako ten příběh super a tohleto a ty bugy, tak jako přesně mě se tam stalo, že tam někde jako člověk v té hře je a vedle tebe třeba spadne auto, to jako z bobly, a což je samozřejmě trošku zvláštní, ale jako stalo se mi to za tu hru jako dvakrát, jo. A nikdy to nebyly jako tak hrozný bugy, že vlastně by mi to jako řekl bych zkazoval zážitek z té hry, no. Takže to se v Minecraftu nestane. To se v Minecraftu nestane. Tu poslední hru, kterou jsem hrál. Já to nemám čas, ale... Takže mě to vlastně jako trošku i z pohledu toho CD Projektu mrzí, jo, že ta hra se mi vlastně líbila. A samozřejmě... co analytice, prosím tě, ještě, když můžeš ukázat rychlou tabulku, když už jsme to otevřeli tady, jestli na to už třeba nějak reagovali, víš, nějakýma... Analytici je vidět, že jsou na to víceméně takový, když to sečteme, jak jsou takový neutrální. Jo. Vidíme, že 8 z nich říká, že je to na nákup, 6 z nich, že je to na držení a 9 z nich, že je to ta na prodej. Když se podíváme na tu cílovou cenu, tak ta je vyšší než ta současná cena. Na druhou stranu je na paměti, že dost často, když tam jsou nějaké takové pohyby, tak ta cílová cena těch analytiků většinou honí vlastně tu cenu, která tam trhuje. A to je vidět, že přesně Cyberpunk šel dolů a ta cílovka taky šla dolů, ale jakoby se zpožděním. No. Takže tak, no, nějaká průměrná ta cílovka, kterou oni tam mají, tak je 230, no, ať se to v obchodě je 180. Takže CD Projekt ještě jednou sledovat čtvrtek. Jako sledovat čtvrtek, ale už víme, že vlastně oni už ty jako zveřejnili, jo, takže nic zajímavého nás možná nečeká a ten vlastně ty výsledky už nějaký jako ty preliminary se říká, tak ty už byly v ten pátek a byly poměrně zklamáním, no, takže je vidět, že jako u nich je škoda, že se jim to nepovedlo jako na druhou stranu z nějakého jako opravdu hodně dlouhého pohledu, já si myslím, že jako ten CD Projekt pořád jako si myslím, že prostě má ty lidi, kteří ty hry jsou schopní dělat tady ty mamutí projekty, takže ta firma jako bych řekl, že je jako špatná, to asi ne. Na druhou stranu, jestli bych chtěl něco doporučovat, tak samozřejmě, než zase oni udělají nějakou teď novou hru, než udělají jako ten development, než se zase o tom začne mluvit, tak to bude trvat si myslím docela dlouho. Cyberpunk bohužel říkám, nepoved se, samozřejmě ty firmy mívají i velký příjem z prodeje různého toho merče, prostě k týře a tak dále, což samozřejmě, když ta hra není populární, tak ani ten příjem z toho přesně z těch nějaký trička a postavička a tohle, tak oni to si ty herní fanoušci jako kupujou, jo, když přišli prostě se Zaklínačem trojkou, tak to byla jako skvělá hra a CD Projekt prodávali jako s tady tím i jako spousta tady těch věcí, které byly spojené pro ty fanoušky, tak u toho CD Projektu to samozřejmě tak nepůjde, protože prostě to nemá tak velkou fanouškovskou základnu. A samozřejmě, než oni udělají zase nějaký Ačkový prostě projekt, tak to bude trvat. Takže možná spíš bych to jako sledoval.
a díval se, jestli tam třeba nezvedne potom nikdy ta trajektoria a potom možná by bylo zajímavý do toho vstoupit. No. Lukáš, už máme hočku, musíme udělat posun. Já jsem strašně zakecal. Na tento týden tady CD Projekt necháme na burze ve Varšavě. Možná ještě jedna z otázek, která ti ťukne, pak ještě se určitě podívat, co bude zajímavé sledovat v tomto týdnu. Ještě v mezičase možná taková menší upoutávka na hlavní stránku investičního webu, než tady Lukáš ještě projde otázky. Máme tam zajímavou analýzu od Bank of America, jaký oni vidí výhled akcí do dalších let. A potom někdy odpoledne trošku ze zpoždění investorský magazín, kde se podíváme na dluhopisy s vysokým výnosem. Takže investorský magazín určitě najdete, ale až později odpoledne. Tak, ještě teď někdo dal dobrou poznámku k tomu, že na těch počítačích ten Cyberpunk nebyl jaký problém. Je pravda, že hlavní ten problém byl samozřejmě na těch konzolích. To jsem ho zmínil, to děkuju za tady tu poznámku. Potom někdo se tady ptal jenom v rychlosti na Tilray. K tomu už jsem se vyjadřoval, mě Tilray jako trošku přijde, jako ta společnost zase je zajímavá, podle mě růstová a tak dále. Ale přijde mi, že jako očekávání toho trhu jsou poměrně hodně jako agresivní a vlastně Tilray mi tolik zajímavý nepřijde. Někde jsem o tom mluvil, už je to ta díla, myslím měsíc a půl, ale pořád mi jako ten Tilray tak zajímavý nepřijde. Ale samozřejmě, jako vím, že třeba Filipovi Kejlovi, tak tomu to třeba naopak zajímavý přijde, takže samozřejmě nemusím. Filipa, zdravíme na ostro, měl by si se vrátit, tak. Už si tam dost dlouho, my tady musíme makat, jo. Takže tak. Tomu asi, ať to nějak stihneme, tak budeme. Týdne, anebo ještě vlastně tam si chtěl vytáhnout jednu takovou zajímavou čínskou akci. Ještě jsem chtěl vytáhnout, to si myslím, že se na to hodně lidí ptalo. My jsme zrovna měli možná experťáky nebo streamy, kde na to nebyl respondent, který by se k tomu vyjádřil. Tak. Ale co nám k tomu řekneš? Co nám řekneš k Niu? Nio, jako za mě spousta lidí se na to teď ptá. Za mě je jako trošku problematický, že jako pořád je to ta čínská automobilka a samozřejmě my když se tady koukáme, venku, já teď muset něco vypnout. My když se koukáme samozřejmě třeba na Teslu, tak je to v Americe, máš tam nějaký, jako řekl bych, dobrý reporting, všechno je v angličtině, všechno o té společnosti víc. U NIO je trošku jako problém, že samozřejmě je to čínská automobilka, oni i působí hlavně v té Číně, že jo, říká se tomu, že je to taková čínská Tesla. Já, co jsem koukal jako na NIO, tak ohromně se mi líbí produkt, jo, co mi líbí jako i u Tesly, u toho NIO mě přijde jako super, ty auta vypadají ohromně zajímavě. Já tuším, že oni teď v té Číně vlastně mají tři takový hlavní modely, které teď prodávají, možná teď přišel dokonce se čtvrtým, že jo, je to nějaký SUVčko, menší SUVčko, ale nějaký sedan tuším, nebo něco takového, s tím, že Čína je snad největší trh prostě na SUVčka, jo, jako Číňani mají velmi, velmi rádi SUVčka, takže jako to super, koukal jsem i na recenze těch aut, jako všichni si to velmi pochvalujou, hrozně se mi líbí stejně tak, jako jaký oni tam mají servis. Tady ten moment, oni jako utrácejí obrovské množství peněz, aby si získali velký koláč toho trhu. Jo? To znamená, těm novým zákazníkům tam dávají obrovské benefity k tomu, když si koupí to auto. Jo? Oni mají tuším, že teď, když si koupíš to auto, tak máš rok snad zadarmo výměny těch baterek. Nebo možná dokonce díl, jo? Kdy prostě, že jo, to se mi taky strašně líbí, že přesně s tím autem dojedeš do takové garáže, oni ti tam vlastně vyjmou tu baterku, dají ti tam novou baterku a ty jedeš a během nějakých 5 minut jsi jakoby dan, což s tím žádný supercharger nemůže soupeřit. Tuším, že teď taky udělali pro nějaký zákazníky, že vlastně oni tam mají taky nějaký ty své superchargery a vlastně můžou tam si ty zákazníci nabíjet ty své auta zadarmo, nemusí platit za tu elektrickou energii, takže taky super. Takže to Tesla udělala na začátku taky a pak to všechno spoplatnili, že jo? Přesně tak, no. což dává smysl. Což asi udělají, což je podle mě super, jakože přesně ta, jsi si první nabrat tu velký množství těch akcí. Když se na to podíváme kurzově, tak nikdo teď nekouká na nějaký earnings samozřejmě, což jako dejme tomu, že je to růstová firma prostě. A my věříme, že někdy v budoucnu to bude mít ty zisky. Teď se snaží ukrojit největší koláč toho trhu. Vím, že když se koukneme třeba na nějaké jako metrice price to sales,
Když to porovnáme s Teslou, tak je to dokonce docela levný, myslím si. Můžeme podívat dokonce. Podíváme na to ratio, jo, tak vidíme, že jako Tesla má price to sales nějakých 22. Až se podíváme na to, jo, jak je to ADR, tak to jde. Na. Zkusíme takhle, jestli bloombergovská tady umělá inteligence dokáže zodpovědět tady tu otázku. Dokáže. No, chytrý jste. Jsou. Takže nějakých 17,72, což je lepší oproti té Tesla, tam měla kolik nějakých 22. Jo. Takže tohle je to dobrý, říká se, že vlastně, a to dává podle mě smysl, že to jo, přesně čínská i vláda bude podporovat nějakou lokální společnost. Samozřejmě čínská vláda se bude snažit o nějakou taky elektrizaci toho svého automotiv trhu. A to NIO je takový dobrý lokální čínský hráč prostě. Takže ono by mohla mít i podporovat tý vlády. Tak to vypadá zajímavě, že jo? Prostě vidíš to. Jako prostě to, a jako to valuačně jako do dalších let. Jestli dodají, co dodají. No, tak jako ale je potřeba mít na paměti dvě věci. První je, jaký budou úrokové sazby. Prostě je vidět, že všechny tady ty růstové společnosti jsou prostě založený na tom, že samozřejmě budou levný peníze, budou prostě malý úroky. V momentě, kdy ty máš, se ti skokově třeba zvětšej ty úrokový sazby víc, než ty investoři čekají, tak samozřejmě potom, ty, když máš ty modely, tak ty samozřejmě tu jejich cílovou cenu velmi rychle posouvá dolů. A to je důvod, proč jsme vlastně, když šli taky nahoru, třeba jsme se podívali na ten desetiletý americký yield, na toho amerického bondu, a šel nahoru, tak v ruku v ruce tady ty grow společnosti najednou v tom, na tom trhu všichni klesali, jo, protože jsou hodně citliví na tady to. Takže podle mě je to hodně riskantní. Já jsem teď jako i koukal na nějaký videa, kdy někdo říká přesně jako NIO je předražený, kvůli tomu, že oni teď strašně jako pálí ty peníze, protože přesně stojí strašně ty výměny baterie, stojí hrozný peníze. To, že prostě ty jejich superchargery jsou zadarmo, to je stojí hrozných peněz. Ale samozřejmě je to pořád společnost, která je hodně malá. Oni prodávají, jako když se to vezme na počet aut, tak oproti Tesla jako prodávají velmi málo. Jo. Já jsem se koukal, že Tesla už prodala kolik za rok 2020, prodala snad 500 000 aut. A NIO prodalo opravdu nějaký zlomečky, ale že to furt jako firma, která roste. Takže za mě hodně velký risk, ale zase jako pokud někdo věří na elektrifikaci prostě toho čínského trhu a pokud zůstanou ty sazby dole, tak by to mohlo být zajímavý. No. A no, taky, když se na to podíváme ještě jeden, promiň, jo, pohodě, promiň, pak ještě jeden graf trošku teda do toho globálu. Ještě jsem si vzpomněl, zajímavý taky zakončíme. Technicky možná sledovat NIO, to je dvousedenní průměr zase, od kterého se to může odrazit. Takže sledovat a uvidíme. No. Já ještě teda na konto těch čínských akcí poprosím tě tady, no, tohle ten druhej zleva, ne, ten černý. Tak jenom vlastně ukázka toho, že čínské akcie zaostávají oproti světovým, což taky vlastně vytváří nějaký potenciál, jestli to prostě se tyhle ty jednoušky nějakým způsobem zase zavřou zpátky, jo? Takže jenom ukázka toho, že čínským akcím se nedaří, ale nakonec prostě je tam nějaký buffer, prostě, aby se přiblížili k tomu původnímu. No. Jako za mě taky, a to se možná mělo dokončit, že prostě... Jsou hodně, hodně prostě podhodnocený oproti globálním akciím. Ale za mě taky je trochu problém přesně u toho NIO nebo u těch čínských společností, že samozřejmě, když máš prostě, když investuješ do americké společnosti, umíš anglicky, chápeš ten produkt, víš, jak je tam regulatorní rámec, relativně se dá tady těm jako věcem rozumět. Jo. V Číně samozřejmě přesně jako NIO... Já jsem se jako nedávno dozvěděl třeba, jak oni tam mají ty svoje jako NIO kluby, jo, kdy prostě jako máš nějaký barák prostě a tam můžou jako vlastníci NIO, oni tam mají prostě klub a tam si můžu dát jako popít prostě tam s ostatníma vlastníkama jako tady těch skvělých vozů a VIP, tam VIP klub, přesně nějaký VIP lounge, můžeš tam dát své děti na hlídání a takhle, což mě přijde vtipný, jo. Ale přesně to jsou takové věci, že kdyby tohle to bylo v Americe, tak se o tom mnohem víc mluví, budeš mít spousta blogerů, kteří tam chodí do tady těch klubů a tak dále. Udělají tomu další PR, no přesně tak a samozřejmě v tom u toho NIO oni to taky dělají, ale dělají to na těch čínských sítích a dělají to v čínštině a ty samozřejmě jako ten investor do tady toho tolik nemůžeš vidět, jo, samozřejmě
někdo samozřejmě je, kdo sebe snažit získat ty americký fanoušky a bude dělat svůj blog prostě jak do toho klubu, ale nebude těch lidí tolik, takže samozřejmě ta transparentnost tady toho je najednou rázově menší. Jo. Stejně tak ten regulatorní rámec, prostě kdy samozřejmě ten čínský stát je jako neuvěřitelně silný a kdyby jako takhle si řekl, že NIO nebude existovat, tak prostě jako asi nebude existovat. Jo. Takže to jsou tohle tam problémy. Jako ten rozdíl tam máš, ale jako další věc, jo. Geopolitická rizika podle mě úplně jako tak rychle rostou. A teď samozřejmě pozornost je hodně k Rusku, ale ono se to zase otočí jako určitý Číně, jo. Takže sice tady máš ten rozdíl, ale může tam trvat delší dobu, jo. Prostě taková jako averze, prostě hrocení věcí, jako tady je. Kdo ví, zase nebude, tak jak to zkoušel Trump, že jo, delistovat ty firmy, že jo, tyhle ty rizika tady prostě neseš a nemyslím si, že prostě teď je Rusko v pozornosti a Američanů, ale jako svičnou a pojedou si na této notě, plus ještě stále jako dost vyhrocená situace s Tajvanem, jako tam se může stát taky každým dnem něco nepříjemného, takže já bych byl tak jako opatrnej, ale na druhé straně to přináší nějakou příležitost. Je to přináší příležitost, ale podle mě je dobrý většinou jako vždycky investovat prostě do věcí, kterým opravdu jako rozumím. To a tady ty rizika jsou přece jenom jako hodně velký. Ukaži takže, tabulku na příští týden, nebo respektive na tento týden. Koho sledovat, protože vlastně máme výsledkovou sezonu, máme tam snad v tomto týdnu ECB, ale tam se asi nečeká nějaká velká věc, jako takže, asi to bude stále o výsledcích a plus ještě v nějakém celkovém sentimentu na trhu. Přesně tak, výsledková sezóna rozjela se, teď je vlastně v plném proudu, sledovat jako velké společnosti, přesně Coca-Cola, IBM, Johnson & Johnson, Netflix, Procter & Gamble, je toho strašně moc. Já se tady vlastně ani nechci věnovat nějaký jednotlivý společnosti, protože jich je prostě šíleně moc. Vy to na investičním webu vždycky máte ten pěkný souhrn, kde jsou nějaký screeny z Bloombergu a takhle, tak doporučuji všem se tam podívat. Děkuji za reklamu. Pěkně článek šrnutý. Očekávané výsledky firem, vždycky to nazveme, vlastně, nebo je to označené tím dnem, kdy začíná vlastně ten další týden, takže teď je to na hlavní stránce dneska od 19.00. Díky. Tak zase jsme přetáhli. My jsme měli ještě připraven další témata, ale my se k ním dostaneme. Chtěli jsme se ještě kouknout trošku na hedging, na dolar, ale myslím si, že to je stále ještě na časové téma pro příští tržní expertní výhled nebo další stream. Díky, Lukáši. Tak jo, díky moc. A také díky vám. Na shledanou.